Již tradičně se v měsíci říjnu 2015 konalo v prostorách naší školy soutěžní klání mezi žáky 4. a 5. ročníků z Jedovnic, Lipovce, Křtin, Podomí a Ostrova, kteří poměřili své síly v českém jazyce, matematice, anglickém jazyce, všeobecných znalostech o České republice a sportovních soutěžích. Děti pracují ve skupinách, učí se tedy naslouchat jeden druhému, spolupracovat, respektovat se navzájem. Naši žáci opět nesklamali a vybojovali pro naši školu bronzový pohár. Velké poděkování patří rovněž deváťákům, kteří se na přípravách a realizaci soutěže výraznou měrou podíleli.